Čus lidi, moje jméno je Smuky a vítejte u dalšího videa z Clash Royale. Nedávno přišla do hry čtvrtá ze čtyř očekávaných karet Goblin Gang a my se dneska podíváme na to, co vlastně umí, jak ji používat a taky counterovat. Takže bez dalšího zdržování jdeme na to. Goblin Gang je karta, která se skládá ze tří goblinů s dýkami a tří goblinů s oštěpy. Jde velice jednoduše skántrovat, ale stejně jako u Skeleton Army, pokud si ho necháte projít, může udělat obrovský damage. Pokud se pokusíte Goblin Gang rozdělit, vždy se vám rozdělí na 4 a 2 gobliny. Je jedno, jestli je položíte dozadu nebo dopředu, bude se tomu dít do té doby, než zničíte nějakou taverku. Nejjednoduššími country na Goblin Gang jsou spely jako šípy, tornádo a vůbec nejlepší country je lo. Goblini v Goblin Gangu, stejně jako normální goblini, ale nemohou být zapnuty. To znamená, že i když použijete na odvrácení jednoduchého miner plus Goblin Gang komba zap, goblini stále budou mít devastující damage. Nejlevnější jednotkou, která si dokáže se samotným Goblin Gangem poradit, jsou Fire Spiriti. Dalšími kartami, co si s ním dobře poradí, jsou například Archerky nebo samotná Skeleton Army. Goblin Gang může counterovat Sparkyho. Musíte ho ale položit okolo a tak Sparky nebude schopen zabít všechny. Goblin Gang si dokáže poradit s Hogem skoro stejně dobře jako Skeleton Army a pokud nic nepokazíte, Hog dá jenom jeden hit. Při defování Gianta trvá všem Skeletonu mnohem déle, než se na ní připojí a tak ho Goblin Gang dokáže zabít téměř stejně rychle. Goblin Gang si dokáže poradit i s relativně silnými kartami, jako jsou Barbaři nebo Minion Horda. Co mě ale velice překvapilo, bylo, že si dokáží poradit dokonce i se samotnými Elite Barbary. Zbavit se takto Elite Barbarů je ale velký risk, protože oponent má vždy po ruce nějaký spell, kterým dokáže váš counter rychle zastavit. Další kartu, kterou překvapivě dokáže counterovat, je velice hraný Executioner. Musíte ho ale položit okolo něj, stejně jako u jiných jednotek. Dobře si Goblin Gang dokáže poradit i s jednotkami, co nemají splash damage, jako jsou třeba Minipeka a Elektrovizár. Goblin Gang dokáže skántrovat barel tak, aby se vůbec nedotkl vaší věže. Většina goblinů to přežije a můžete tak získat zdarma bonusový damage na nepřítelově věži. Proti třem mušketýrkám nemá Goblin Gang oproti Skeleton Armě žádnou šanci, takže ho rozhodně nepoužívejte na jejich counter. Goblin Gang dokáže dokonce zastavit i Bowlera. Stejně jako u Executionera nebo Sparkyho, ho ale musíte položit okolo něj, jinak Bowler bude mít ničivé následky. Skeleton Arma je snad nejlepší counter na Graveyard, pokud oponent nemá zap. Goblin Gang si s ním ale dokáže poradit stejně dobře, plus jako bonus není zapnutelný. Nakonec bych řekl, že Goblin Gang je velice podobná karta jako Skeleton Army, protože ji lze využít v mnoha stejných situacích. Každopádně má také mnoho rozdílů a za Skeleton Army bych ji určitě nezaměňoval. Nikdo ale neříká, že nemůžete mít v deku obojí. A jaký je váš názor na tuto kartu? Je lepší než Skeleton Army, nebo je to úplně jiná karta? Dejte mi vědět váš názor v komentářích. Tak to by bylo vše k dnešnímu videu, já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, určitě hoďte like nebo odběr, případně můžete video sdílet. Taky bych chtěl moc krát poděkovat Muffinovi z našeho klanu za spolupráci při natáčení videa. Tohle už ale opravdu bude všechno a uvidíme se zase u dalšího videa.